Krásný dobrý den, vítám vás u našeho dalšího videa a v dnešním videu navážeme na ty tři předchozí a dnes se podíváme už úplně na celé know-how právě tady té cesty a celé to know-how najdete právě v online tréninku pro dvojplameny, kde se naučíte, jak se zbavit na té závislosti právě na tom svém dvojplamení, přejít z vibrace strachu do lásky ke své duši a díky tomu vlastně získáte zpět tu harmonii, svobodu a lásku do toho vašeho života. Tady ten online trénink už je obsáhlejší, průměrná vlastně doba, než ho doděláte, tak je 2 až 3 měsíce. Takže opravdu je to velký online trénink. Není to něco, co si prostě přečtete a zahodíte to někde a už to nepoužíváte. Je to opravdu rozsáhlý trénink, který vás hodně vlastně pomůže vám opravdu pochopit celou tady tu dvojplamenou cestu a najdete tady vlastně už opravdu veškerá cvičení, veškerá meditace, úplně všechno. A pokud já přijdu na něco nového, tak to vždycky dávám do toho online tréninku a to, tam už máte opravdu všechno vlastně zadarmo, nic víc vlastně potom neplatíte, protože jako účastníci toho online tréninku tam získáte veškeré tady ty nové informace, co se třeba já dozvím, co se já naučím, takže to už tam máte. A mám tady na vás takové otázky na začátek, že si vás tady trošku posunu. Takže možná jste potkali muže, se kterým cítíte spojení duše a cítíte, že on je ten pravý. Trápí vás neustále útěky a návraty právě tohoto muže. Zlomil vám tento člověk srdíčko a roztrhal duši na kousky. Zažíváte neustále turbulence emocí a myslíte si, že bez něj život nemá smysl? Ano, já si tady těmito stavy procházela. Je to už sice pár let, ale ještě si na to velmi dobře pamatuji. A vím, jaké to je, když člověk cítí takovou tu hlubokou lásku a neumí si představit jiného muže vedle sebe. Že s tímto člověkem zažijeme právě ty nejkrásnější chvíle a věřím tomu, že to tak zůstane i po celý ten život. To tam opravdu po celý život zůstává. Jenomže pak se ocitnete ze dne na den, často v situaci, kdy ten dvojplamen buď uteče úplně, roztrhá vám to srdíčko i duši na kousky, anebo se může stát i druhá varianta, kdy ten člověk přijde, odejde, takhle neustále přichází a odchází v tom našem životě. Může se potom také stát, že jste ztratili právě smysl toho života a že bez něj už žádný smysl v tom svém životě nevidíme. Nejraději byste umřeli, aby ta bolest už konečně odešla a měli jste od toho klid. To je velikým znakem poznávacím toho, když potkáte ten svůj dvojplamen, že zažíváte právě tady ty vztahy. A co kdybych vám nyní řekla, že tady z toho trápení je cesta ven? Že můžete znovu zažívat každý den v lásce a v harmonii? Že opět najdete smysl toho vašeho života? A že dokonce to budete vy sami, kdo si nakonec bude vybírat, jestli s dvojplamenem zůstane, nebo se rozhodne pro jiného partnera, nebo se třeba rozhodne být sám a pokračovat na této krásné další transformační cestě. Toužíš po takovém životě a po takové možnosti? Já věřím, že ano. A proto neváhejte a poslouchejte mě dál. Na začátku byl pro mě velký sen. Ten sen byl potkat svou vysněnou lásku, tu svoji druhou půlku. A vyslala jsem si do vesmíru ten záměr, dneška si to pamatuju. A do týdne jsme se opravdu seznámili. Jenomže ta realita byla potom jiná, kdy jsme zažili ty nejkrásnější chvíle vlastně s člověkem, se kterým jsem cítila, že je to on, že je to ten muž, na kterého vlastně celý ten život hledám. A potom vlastně ze dne na den utekl a vše bylo najednou jinak. To mé srdce se zlomilo a tam moje duše se jak kdyby roztrhala opravdu na několik kousků. A trvalo mi dlouho, než jsem je zase slepila zpátky, protože tenkrát ještě nebyl nikdo, kdo by nás to naučil, jak tady právě na té cestě pracovat, jak se dostat z těch nejhorších stavů, takže mi to trvalo několik let. Kdy vlastně to mé srdce zůstalo zlomené, má duše zůstala roztrhaná, neustále jsem měla toho člověka v mysli, prostě furt. Viděla jsem všude různá ty znamení, které ho připomínaly, nedokázala jsem normálně žít a ztratila jsem smysl svého života, protože bez něj jsem smysl toho života neviděla.
A všechny právě tady ty okolnosti mě donutily zamyslet se nad tím, co se mi to vlastně stalo. Nic z toho, co jsem tenkrát znala, to nevysvětlovalo. Až za pár let jsem zjistila, že tohle všechno má jméno a to jméno je Dvojplamen. Dlouhé roky jsem se trápila, protože jsem nevěděla, co se děje. Všichni mi říkali, ať se na toho člověka vyprnu, ať na něho zapomenu, jenomže ono to nešlo. Protože na toho muže samozřejmě zapomenout nejde. A tak jsem začala právě pátrat, jak z toho všeho ven. A věděla jsem, že se musím z těchto stavů nějak dostat, jinak to špatně skončí. A tak začala ta moje vlastně vědomá dvojplamená cesta, když jsem na sobě začala opravdu vědomně pracovat. A díky těm mým úžasným učitelům jsem zjistila, o čem ta dvojplamená cesta doopravdy je a stala se pro mě cestou skrytých poznání a darů. A proto také vznikl tento online trénink pro dvojplameny, protože já se v té bolesti trápila několik let, ale vy už nemusíte. Přišla jsem na to, že dvojplamen je cesta duše, že je to vše o energii a pokud se naučíte, jak s těmito energiemi pracovat a jak vlastně fungují, jak funguje ta energetika, tak můžete každý den prožívat zázraky, dostat se zpět právě do té lásky a do souladu se svojí duší. A na konci vlastně této cesty si potom můžete vybrat, zda s tím dvojplamenem chcete být ve vztahu, jestli chcete být třeba jenom přátelé, jestli dáte přednost jinému muži. Často se stává, že potkáte svoji spřízněnou duši, anebo prostě zůstanete sami. To už je potom čistě jenom na vás, protože když jste v té lásce, tak přijímáte všechny tady právě ty možnosti. A nebudete se už vlastně potom trápit a zažívat takovou tu velkou bolest, kterou cítíte teďka. A existuje právě to řešení, jak znovu nalézt v životě ten klid, harmonii a lásku. Je také důležité říct, že na internetu je spousta informací o tomto tématu, ale ne vše je pravda. A některé informace právě naopak vám blokují tu cestu vlastně k té svojí duši, k tomu svému dvojplamení. Takže pokud budete chtít, ráda vás provedu právě celým tím procesem dvojplamené cesty od začátku až do konce, ověřenými prostě způsoby, které pomohly nejen mě samotné, ale i vlastně těm dalším studentům a studentkám pod tím mým vedením. Takže opravdu, pokud vlastně chcete jít dál, nechcete se už trápit tady na té cestě a chcete znovu zažívat krásný a harmonický život, tak vám právě představuji ten online trénink pro dvojplameny. Ten trénink vlastně je určený jak pro úplné začátečníky, kteří se třeba s tím tématem seznamují, ale chtějí už vědět celé to know-how, aby nemuseli nic řešit, protože to najdete všechno na jednom místě. Tak třeba i pro ty, co jsou právě na té cestě už dlouho a potřebují si třeba dostavit poslední dílky tady této krásné cesty. Takže nemusíte se bát, že byste tady ten kurz nezvládli, protože vždycky tam máte moji oporu, moji podporu a postupně vás vlastně v tom online kurzu provedu krůček po krůčku. Takže pro koho je vlastně tady ten kurz vhodný, pokud zažíváte emocionální turbulence a nevidíte bez svého dvojplamene smysl života, už vás nebaví se kvůli němu trápit a neustále právě řešíte ty útěky a návraty. Máte ho 24 hodin v hlavě a nedokážete se těchto myšlenek zbavit. Chcete už uzavřít tady tu kapitolu svého života, chcete třeba zažít i nový vztah, ale stále to nejde. Stále čelíte emočním propadům, kdy jeden den je vám dobře, druhý zle a nevíte vlastně proč se to děje. Dvojplamen třeba už neřešíte, ale stále nejste právě stabilně, jak kdyby v té lásce a v souladu s tou duší. Máte pocit, že se motáte v kolečku a dlouhodobě jste na jednom místě a nemůžete z toho ven. Jste třeba již spolu ve vztahu s dvojplamenem a toužíte ten váš společný vztah někam posunout. Chcete na sobě pracovat a najít poklady právě této cesty a dojít do harmonie, lásky a souladu. No a kdy a jak probíhá ten online kurz? Takže online kurz probíhá na webových stránkách v členské sekci s tou mojí podporou, který vás vlastně povede krok po kroku. Kurz je otevřen po celý rok, můžete vstoupit kdykoliv a zahrnuje vlastně 5 modelů plus úvodní modul, ve kterých vlastně v těch modulech najdete veškerou teorii cvičení, meditace a videa. A online kurzu nebo vás bude provázet taky i pracovní sešit, které já miluji, já prostě miluji tady ty
pracovní sešity a vypracovávat si to a mít tak vlastně tu energii i tu hmotu kdyby vyváženou. A jak budeme konkrétně v kurzu pracovat? Takže kurz je rozdělen do přehledných modulů. V každém vlastně modulu najdete nové postupy, meditace, cvičení a videa. A vše je vysvětleno tak, abyste mohli vlastně ty kroky praktikovat opravdu v každodenním životě. Tady ten bonus toho online tréninku je v tom, že vlastně vy, když se naučíte sice ty postupy na dvojplamenou cestu, ale můžete je používat prakticky na všechno v tom vašem životě. Takže budete mít také inspiraci a postupy, jak na sobě pracovat a posunout se na té své cestě ke své duši a do lásky. A co je důležité říct, už jsem to zmiňovala i u masterclass, je důležité říct, že nemohu udělat ty kroky za vás, protože já vám dám ty nejlepší postupy, které znám samotné, ale ty praktické kroky budete muset dělat vy v tom vašem každodenním životě. Protože jedině tak vlastně můžete dostat od toho, se můžete dostat do toho života, kde vlastně jste v té energii strachu, kde ta energie strachu je takovou tou běžnou záležitostí v tom vašem životě a vy se můžete potom přepnout k životu, kde je radost, láska, harmonie, nezávislost a svoboda. Takže být sama sebou právě v té lásce je opravdu reálné a záleží jenom na vás, jak právě moc do toho půjdete, jak se tomu budete věnovat, jo? Jak opravdu budete na sobě pracovat. A teďka prostě buď si můžete najít ty výmluvy, proč do toho nejít, anebo se právě můžete odvážit a proměnit ten svůj život v nepoznání. A to je právě ta cesta, kterou vám nabízím. Takže záleží jenom potom na vás, jak se rozhodnete. A co vše konkrétně získáte vlastně absolvováním toho kurzu, tak v tom online kurzu máte opravdu všechno o dvojplamenné cestě od A do Z. Jo, všechno to, co vím, to, co znám, to, co pomohlo mně. Najdete tam absolutně úplně všechno. Plus samozřejmě, když se naučím něco nového poznám, dojde mi nějaké to poznání, vždycky to najdete v aktualizacích v tom online kurzu a už nikdy nic víc neplatíte. Jo, co se týká té dvojplamenné cesty, vždycky to tam všechno najdete. Takže pochopíte vlastně do detailu právě tady tu celou dvojplamenou cestu, což je důležité proto, aby jsme zbytečně nestráceli právě tu energii, věděli, jak ty energie fungují a mohli dojít do té harmonie a lásky. Definitivně se zbavíš závislosti na tom dvojplamení a tím se výrazně zlepší ta situace mezi vlastně vámi i tím dvojplamenem, ale i celý váš život. Zbavíte se obsesivních myšlenek na svůj dvojplamen. Přetransformujeme už opravdu kompletně energii strachu do lásky, protože právě ta energie strachu je to, co způsobuje bolest a to rozladění mezi dvojplameny. Dostanete se také do souladu se svojí duší a díky vlastně tomuto tréninku se naučíte naslouchat té své duši sami sobě. Dostanete se do souladu s přírodou a svým tělem, což je také velmi důležité. Naučíte se vlastně přijímat to své tělo, léčit ty bloky v těle a napojíte se zpět i na ty dary přírody. Já třeba přírodu miluju a je to úžasná část téhle cesty. Uzdravíte také své ženství a vnitřní rodinu, což je velmi důležité, protože to, co máme uvnitř sebe, se nám také zrcadlí navenek. A jak víme, tak dvojplamen je 100% zrcadlo. Dostanete také návod, jak se zachovat, až se dvojplamen začne právě vracet zpátky do vašeho života. Takže naučíte se, jak se zachovat při těch situacích, kdy budete opět ve fyzickém kontaktu s dvojplamenem a mohli jste se tak vyvarovat právě nějakých chyb, které já dřív neznala a dělala jsem je. A tak vlastně mi ten dvojplamen neustále utíkal a já nevěděla proč, takže vy můžete mít ten náskok dopředu a tady ty chyby nedělat. Takže tento trénink je opravdu také prvním krokem k tomu, abyste vlastně i mohli být stabilně v nějakém tom vztahu s dvojplamenem. Ať už je to třeba přátelském nebo partnerském, to je jedno, ale jo, ale je to takový ten první krůček, taková ta vstupenka. No a pokud už jste vlastně s dvojplamenem ve vztahu, tak se naučíte, jak váš vztah více prohloubit. A tady ta část zahrnuje také i různé jiné části, a to si přečtete na stránkách. Takže potom máte to vlastně i to, co tady říkám, všechno, tak je to i na webové stránce, můžete si to potom klidně přečíst. Odkaz vlastně najdete dole pod videem. No a co konkrétně vlastně je obsahem toho online tréninku? Takže v úvodním modulu najdete nějaké základní informace k tomuto tréninku,
nastavíme si určitý záměr, najdete nějaké principy vlastně učení, které vám pomohou právě procházet tím online tréninkem. Najdete tam také můj osobní vlastně příběh s tím vlastně procesem, jak já si tím procházím, jak jsem procházela, který slouží jako inspirace a motivace pro vás všechny. Vysvětlíme si taky roli dvojplamene v tomto procesu, proznáme, proč je důležité stát se právě tvůrcem svého života. Najdete tam opět nějaké mýty o dvojplamenech, které tady kulují a paradoxně nám opravdu uzavírají tu cestu právě se cítit lépe. V prvním modulu je více teorie, kde pochopíme tu dvojplamenou cestu. Najdete tam také, co je Twin Flame Detox, jak ho praktikovat, k čemu nám slouží, ujasníme si své vize a sny, objevíme, jak pracovat se svým strachem a se svými emocemi, kouzlo přítomného okamžiku, proč je na této cestě tak důležitý, jak s ním pracovat, zastavíme právě obsedantní myšlenky na dvojplamen a součástí tohoto modulu jsou samozřejmě meditace, cvičení a pracovní sešit. V druhém modulu už máme vyladění a harmonizaci právě těch polarit, rozpoznání té své dominantní polarity, jak pracovat s energií té naší polarity. Pak tam najdeme cvičení, které nám pomůže vyladit a harmonizovat právě tu lví a odlí polaritu, vizuace a další práce s polaritami, praktická cvičení, která vám pomohou k harmonizaci a vyladění. V třetím modulu se zabýváme souladu s duší. Povíme si tam, co je láska jako stav bytí, naladíte se na pocity té své duše, napojíte se na svou duši a naučíte se jí naslouchat. Poznáte právě, jaké to je být v souladu s přírodou i tělem, jak se léčit pomocí stromů, vody, krystalů. Naučíte se, jak přijmout své tělo a léčit si bloky, které vlastně v tom našem těle zůstaly, protože my třeba často děláme nějakou energetickou práci, a zapomeneme potom to řešit i v té fyzické realitě, takže to je výborné cvičeníčko. Zde se naučíme úplně komplet, jak se přepnout z vibrace strachu do lásky a najdete zde samozřejmě také praktická cvičení, meditace, pracovní listy. Ve čtvrtém modulu se podíváme na práci s vnitřní rodinou, léčení ženské energie, spojení se vlastně s hadí sílou. Najdete a spojíte se znovu s vaší vnitřní bohyní, naleznete a vyčistíme různé takové ty bloky, vlastně, co máme v tom ženství a máme tam různé vlastně léčivé techniky. A je zde také praktická cvičení vizualizace a meditace, které najdete v každém modulu. A pátý, poslední modul je, že se naučíme, jak se zachovat právě, když ten dvojplamen už se nám začne vracet do života. Je tam kapitola sjednocení s dvojplamenem, fyzický vztah s dvojplamenem. Získáte dovednosti, jak právě prohloubit ten váš vztah a lásku i potom sjednocení s dvojplamenem. Máme tam oddíl, to nemůžu říct takže veřejně, ale můžete se podívat na stránky, kde to najdete. Napojíme se vlastně zpět sami na sebe. Naučíme se pracovat tady s těmi různými dalšími energiemi a samozřejmě jsou tam praktická cvičení, meditace, vizualizace a pracovní listy. Takže toto všechno vlastně v tom online tréninku najdete. A podívám se ještě i na nějaké praktické vlastně otázky, které často dostávám od svých klientů. A to je, jak konkrétně online trénink funguje. Vlastně online trénink funguje na principu z té samostatné práce, kdy vy dostanete přístup a pracujete si tak, jak vy chcete, jak vám to vyhovuje, je to čistě jenom na vás. Najdete tam veškerou teorii, praktická cvičení, meditace, vizualizace, videa a vlastně pracovní sešit. A všechny tady tyto metody vás povedou tak, abyste vlastně lehce dokázali převést všechnu teorii do praxe. Jaká je délka online tréninku a dokdy budete mít přístup? Délka online tréninku je velmi individuální. Záleží na tom, kolik času do toho právě chcete dát a s jakým úsilím budete chtít na sobě pracovat, protože tam jde o přepínání vlastně té energetiky a ono to chvilinku trvá, než se to projeví i ve hmotě. Jo? A když si uvědomíme, jak dlouho žijeme v energii strachu, tak potom to nějakou dobu trvá, než se dostaneme do té energie lásky. Takže vlastně ten přístup do toho online tréninku budete mít do doby, kdy bude online trénink v prodeji. Materiály si ale můžete vlastně stáhnout do počítače a zůstávají vám už doživotně. A navíc veškeré právě, jak jsem říkala, ty aktualizace máte zdarma potom k dispozici, ani zísplatit nebudete.
Samozřejmě během toho studia máte moji podporu v online tréninku po celou vlastně dobu průběhu, takže nemusíte se bát, že byste na to byli sami. Pak máme další otázku. Když mi něco nepůjde, nebudu něčemu rozumět, může se na tebe obrátit? Ano, můžete se na mě kdykoliv obrátit a já vám velmi ráda pomohu. Takže opravdu nebudete na to sami, když ztratíte motivaci, když něčemu nebudete rozumět, můžete kdykoliv napsat. Je opravdu možné dosáhnout stavu lásky a zbavit se závislosti na dvojplamení? Ano, možné to je. Pokud budete opravdu dodržovat všechny tady ty postupy, které se naučíte a budete je opravdu důsledně praktikovat všechny ty cvičení v tom běžném životě, je také důležité ale myslet na své tempo a netlačit a nespěchat. To je velice důležité, dozvíte si to i v online tréninku, více informací tady k tomu. Důležité je také říci, že zodpovědnost za svůj život a přístup k tomuto tréninku máte pouze vy sami. Proto nemůžu nic zaručit na 100%, protože já vám dám veškeré know-how, ale ta práce samotná je už na vás, jo, že tu už nikdo neudělá a já neovlivním to, jak vy na sobě budete pracovat. Ale můžu vám říct, že pokud na sobě pracovat budete přesně podle těch instrukcí, nevzdáte to a budete stále pokračovat dál, tak se můžete cítit úplně nádherně a úžasně. Tak jako jsem prostě k tomu došla já i spoustu mých studentů, takže, ale nemůžu to zaručit na 100%, protože nevím, jak tam prakticky budete praktikovat právě ty kroky a čím víc na sobě pracujete, tím to bude rychlejší, bude to lepší, budete se cítit líp. Takže opravdu ta zodpovědnost je i na vás, jak na sobě pracovat. Já vám dám ten návod a záleží už potom na vás, jak na sobě budete pracovat. Takže to říkám zcela upřímně, protože jestli je tady někdo, jakože si myslí, že si něco přečte, za týden bude v pohodě a nemusí pro to nic udělat, tak bohužel to vás zklamu. A pak tu máme další otázku. Moc bych online trénink chtěla, ale je to pro mě moc drahé. Takže i já tady tomuhle rozumím, protože když jsem poprvé dávala já ještě daleko větší částku, než je momentálně jako online trénink na prodej, tak vlastně za ty kurzy a semináře a všechno, co jsem prošla, tak jsem měla také obrovský strach. Měla jsem strach, že se mi ty peníze nevrátí, že se nikam neposunu. Navíc to kolikrát byly mé poslední peníze, co jsem měla. Ale můžu vám říct, že toho nikdy nelituju, protože to byla... Nelituju toho, že jsem do sebe jako investovala, stále investuju, protože právě jak kdyby vstup tady do těch seminářů a kurzů mě úplně změnil život. A já jsem velmi i vděčná, že i přesto, že to kolikrát byly opravdu mé poslední peníze na tom účtu, tak jsem do toho šla. A opravdu jsem měla tu možnost změnit ten svůj život. Takže opravdu stejnou možnost máte i vy. A zeptejte se sami sebe, co vlastně cítíte vy, co cítí ta vaše duše. A jestli cítíte vnitřně, že ten online trénink vám pomůže a chcete do něj vstoupit, tak opravdu pojďte do toho, jo, tak prostě už nepřemýšlejte a je potřeba ukázat i tomu vesmíru a životu, že to opravdu myslíte vážně.